Hop. Dobrý, další. Z druhé strany. Jo. Hop. Pozor, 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 tam právě musí nikdo nebejt. Víš, to bík, víš? Ne. Luky, sorry, Luky. Tak za levou nožičku, za levou. Hop. Ano, a tady přibrzdí a tady se napal. Na druhou stranu, nevadí. Hop. Ano. A pořádně, levá, pravá, musí to přesně jet. Ano, sprint, 10 vteřin ještě, stop. Hop. Super, Martínek. Hop. A za levou. Dobře. Luky. Hop. Správně. A dolů. Ano. A dobro. Hop. Ping. Dobře. Martínek. Mára na druhou. Hop. To je ono. Zkus to. To je ono. A to je ono. Dobře. Luky. Hop. To je ono. Dolů. To je ono. Pojď. Dobře. Hop. Ping. Nezapomeň. Ping. Ano. Dobrý, další. Ping. To je to ping, co jsem ti celou dobu říkal. Ve druhém kole to uděláš. Martínek. Hop. Úplně stejně, jako kdyby si běžel bez míče. Co největší rychlost. Na druhou, Martínku. Dobře. Hop. Nevadí, vůbec nevadí, nic se neděje. Vedení míče, krátký, jako Messi. Představ si, že jsi Messi. Tak počkej, stop. Hop. Jeden. Malinký, furt. Ano. A pojď, ještě. Pokopy, dobrý. Hezky, stačí. Hop. Dobře. Hop. Ano, vemeš to, Marečku, neboj se. Dobře. Hop. To je ono. Leo Messi. Malej Messi, to je ono. Ano, akorát zkusím to. Hop. No, to je jinačí káva. Sorry, Máro, měl si pravdu. Hop. Ping. Malinký. Pokopy. Ping. Dobře. Hop. To je ono. A pojď. Pokopy. Ano, pojď. Dobře. Hop. Na druhou. Taky za pravou. Nevadí. Martínek. Hop. Dobře. Luky. Hop. Správně. Ano. Mareček. Hop. Skvěle. Hop. Co se stalo? Hop. To je ono, snížení. Ano. Hop. Dobře. Máro. Připrav. Hop. Dobře. Hop. Dobře. Tak jdem. Dvakrát za sebou. Skočíš, plio, drž. Dolů nahoru. Hned. Dobře. A jdem. Drž. Ping. Tak, stačí. Výborně. Hop. Drž. A teď dolů nahoru. A hned. Dobře. Ale musíš tam vydržet. Luky, musíš tam vydržet. Nejdem, počkej. Tak jedem. Drž, pliju, dole. Teďka, otoč. Normálně. Jedna noha dopředu a padáš. Ano, otoč. Druhá.
Drž, normálně si stoupni, otoč, jedna noha padá a padej. Ne, to je jedno, to je jak se ti to líp dělá. A teď, a drž v těch svalech. Tak, třetí. Jedem. Plio, šup, vyskoč a plio. Drž. Tak, teď si stoupni a jedna noha dopředu, přepadáváš, jako kdybys chtěl spadnout takhle a hop. Neskákat, jenom spadnout, stačí. Hop. Drž. Dobrý, nahoru. Otoč, jedna noha přepadává a teď drž. Dobrý. Druhá. Hop. Drž, vejš, pliometry. Dobrý, nahoru, otoč a vejš, musíš vejš v pravém úhlu. Chodíš moc dolů, ale což je dobře, ale trošku vejš, jedem. A teď drž. Vejš, zadeček, tak. Výborně, třetí. V pořádku, jedem. Dobře, nahoru a jdeme. Ano, stačí. A jedem. Hop, nahoru. Dobře, ano, drž. Tak, pojď nahoru. Jedna nožička dopředu a drž. Hezky. Tak, jenom trošičku vejš, výborný to bylo, výborný. Pojď, hop. Dobře, drž. Otoč v klidu nahoru, tak, otoč a jedna noha dopředu, jako kdyby si padal. A drž, a trošku širší nožičky, výborně, pojď znova. Hop. Ano, drž, nahoru, v klidu. A teď tu nožičku dopředu, jako kdyby spadal a pak roztáhneš nohy a do toho třípku. Pojď. To je ono! Hezky, dobře. Jo, to stejný. Jednou, tak jede. Hop. Drž. Tak nahoru, otoč. Jedna noha. Dobře, dobrý, nebolí nic. Tak jedem. Hop. Dobrý. Pozor. Ve svalech, ano, dobře, díky. A jde. Hop. Nevadí, vůbec to nevadí. Dobře. Otoč. Jednička. A chyť. Ano, do svalu, dobře. Hop. A pojď. Hop. Nevadí, oprav to. Hop. Dobře. Připrav. Hop. Počkej. Ready? Hop. Martin, hop. Dobře. Hop. Ještě Martin, připrav. Hop. Výborně. Hop. A pojď. Počkej. Jo. Hop. To je ono. Hop. No dobrý den, panáčku. To bylo ono. Tak, taky dopředu co nejvíc. Hop. Výborně. Hop. A pojď. No vidíš. Teď vstanem a vyrazíme. Hop. Dobře. Ruce za hlavou. Tak jak to dělal ty? Jak to dělal Mára? Hop! Hezky! Dobře. Už výborně. Hop! Dobře. 5krát. Hop! Ano, je druhá. Ještě vteřinku, obě dvě nohy každý. Jedem, druhá, můžeš. Správně. 1, 2, 3, co nejvíš. 4. Pojď. Dobře. Jedem, 5. Běž a dál. A dolů, Martin, dolů, víc. Až to, ano, co nejvíc dolů. Dolů nahoru. Dobrý, druhá noha. A co nejvíc dolů, Martin. Vůbec se toho neboj, nic se ti nestane. Tohle je bezpečný, neboj. Jdeme. A dolů. Ještě víc dolů. Pokrčí, víc v koleni. Martinku, v koleni pokrčí víc tu nohu. 3, ještě 2. A ještě jednu. A dobrý.
Můžeš. Hop. A ještě zpátky. Stop. Dobře. Každý jednu. Odchod a pak druhou. Ať si odpočineš. Jedem, druhý. Můžem. Další, Martin. Musíš dál dát tu levou nohu, dej blíž ke mně. Ještě, tak. A teď to skákej. A ještě sem. Dobře. Trošku odskoč si, ještě si odskoč. Výborně, jedem. Dolů, nosičku. Jako bys šel do výboru. Takhle, musíš být takhle dole. Dolů. Ještě, pokrč v koleni. Ještě víc. Tak, a teď to skákej. Ono to moc nepůjde. Ano, ještě pojď. Dobře. Druhá noha, stačí. První, druhá noha. Jedem. Bolej tě nohy. Trošku, no jasně. Druhá noha. Ups. Hop. Hezky, stačí, Máro. Stačí, hezky. Martine. To samý, jako Mára. Správně, ještě pojď. A dej si ji do prostředka, Martinku. Dej si, ano. Pojď. Pokrč, víc pokrč, tu nohu vepředu víc pokrč. A dopředěj, skáč. Pojď. Jedna je vždycky horší, to je normální, pojď. Dobře. Správně. Podskoč si ke mně ještě, tak. A pojď. Ano. A co nejdál, ke mně skákej. Ano. Dobře, stačí. Hop. No hned je to lepší. 10. 5-1. 5 druhá. No dobře. Ještě! Zrychli, tak běž mimo! Jedem! Pojď, ještě! Hop! Zaklep to do té země! Ještě! Stop!